Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek. Vítejte u testu webkamery od Kreativu Livecam Chat HD 2TVF 0970 a test se bude týkat testu zvuku. Při recenzi na kanále Batradis jsem říkal, že ta kamera blbě nahrává zvuk. Pojďme se na to podívat a začneme tedy nastavením zvuku tak, aby to fungovalo dobře, to jest použití analogového mikrofonu připojeného ke zvukové kartě. Zvuk, který slyšíte, je zvuk přes analogový mikrofon připojený ke zvukové kartě počítače. Teďko to přerušíme a přepneme na mikrofon kamery, abyste mohli porovnat zvukovou kvalitu. Vážení přátelé, toto je test zvuku kamery Creative Live Chat HD 2TVF 0970 a zvuk, který slyšíte, případně neslyšíte, je zvuk přímo nahraný mikrofonem kamery. Takže toto je mikrofon kamery a možný je, že neslyšíte vůbec nic, anebo je můj hlas frekvenčně posunut nahoru, takže to zní, jako kdybych si vypnul helia. Tak to vypneme a vrátíme se k původnímu. Hrůza, že jo? Tak, budeme používat mikrofon přes zvukovku, pokud neseženu nějaký jiný. Takže, pokud se vám video líbilo, víte, co máte udělat, dát palec nahoru, čili like, odebírat můj kanál a kanály Batradis.cz, PCA Praha, hudba Robina Hronka, rhmusic.org. Děkuji vám a těším se na shledanou. Váš Robin Hronek.